chci vidět Kovyho. Kovy udělal video ohledně... Kovy live Musa, Googleuse se, Kovy Míra Skocko, Hrdost, Vláda versus Energie. Udělal video ohledně té věci v Bratislavě. První v kategorii trendy, Dv dva dny od vydání. Ahoj všichni, tady Kovy, vítám vás u nového videa. Dneska to nebudou žádný fancy střihy a podkladová hudba, veselý prostřehy. Chtěl bych naopak trochu víc mluvit o svých současných pocitech, co je ve mně vyvolalo, dodat vám nějaký kontext a možná sdílet nějaké zkušenosti, který bych s váma běžně úplně nezdílel. Asi tušíte, že tohle všechno ve mně probudil útok, který se stal minulý týden v Bratislavě. Přišel útočník, zastřelil Matuše a zanechal za sebou manifest, tweety, dopis na rozloučenou a velmi přesně popsal svoje motivace. Suma sumárum, to, že byli LGBT, ho motivovalo k tomu, vzít jim život jako dvěma mladým lidem. A jeden z těch důvodů, proč to ve mně vyvolalo silné pocity, to, co se stalo minulý týden, je to, že jsem cestoval hodně po světě. A už optikou člověka, který se nebál žít otevřeně, takové, jaký je, jsem vnímal, že v jiných zemích je to jinak. Byl jsem v Rusku, kde jsem si odvez šílený zážitek, um, protože jsem tam otevřel Tinder a říkal jsem si, jo, super, se tady s někým potkám, to bude fajn. Vůbec mi nedošlo, jak je to nebezpečný, že v Rusku je standardní, že lidi jako já jsou na seznamkách lovený, můžou vás uníst a může vám mít boholej život. Přesto jsem si dal schůzku, byl to strašně milý. Ten kluk byl na začátku úplně právě kvůli tomu, on mě to potom popisoval, co se jako děje. A když vám to najednou někdo říká, a vy vidíte, jaká je realita člověka, který je jako vy v jiný zemi, tak vás to šíleným způsobem, nechci říct, poznamená, ale nemůžete na to potom velmi dlouho, možná už nikdy přestat myslet. Byl jsem v Iránu, v zemi, kde jenom za to, že jste jaký jste, vám hrozí smrt. Možná jako nejhorší věc, co se stala mně osobně, kterou bych s váma chtěl sdílet, abyste možná líp nahlídli do nějakého kontextu. Islámských zemí, za to, že jste homo, tak vás ukamenuje, ono. Textu toho, co jsem prožil, se stala v Norsku, paradoxně v Oslu. Já jsem měl norskýho přítele, takže jsem lítal do Osla, on lítal do Prahy a měli jsme perfektní večer, den předtím, než jsem odlítal a chtěli jsme si koupit nějaký sladkosti, abychom mohli jít koukat na Netflix a byli jsme v Sámošce, která um, taková žabka, vlastně se dá říct. A vybírali jsme jenom nějaké věci, ani jsme se nedrželi za ruce nic. Byli jsme, byla tma venku, prázdná ulice, čtyři lidi v samozřejmě, prodavač, my dva. A vopilej týpek, který najednou prostě prásknul do pultu a začal řvát absolutně šílený věci norsky, který já jsem jako lehce rozuměl, ale až zpětně mě bylo vysvětleno, že to jsou asi ty nejhorší věci, které můžete na někoho křičet. A vím, že můj přítel tehdy chtěl volat policii, já jsem říkal, ne, v pohodě, hele, on se vykřičí, odejde. A v tu chvíli vůbec nevíte, co se může stát, jestli vytáhne nějakou zbraň, jestli se jenom chce vyřvat a potom odejde. Víte, že vám nikdo nepomůže v takovou situaci, že prodavač je za pultem, vy jste tam dva a, a co budete dělat? Je to extrémně nepříjemná věc, která se vám může stát. Nejhorší je, že pro toho týka, podle mě, ten za pár hodin už ani nemusel vědět, že to udělal, ale ve vás to zůstává roky. To zpracováváte roky koukáte na spoustu lidí týdny potom a, nad každým přemýšlíte stylem, nebude to pro mě nebezpečí, neohrozí mě nějak ten člověk, je to, je to prostě ve vás nějaký jako strach, který tam, který tam zůstane, nějaká takováhle pachuť po tomhle tom co se stane. Několik nepříjemných zkušeností se měl i že v města, kde byste si řekli, jo, tam už to je jako posunutý, vzpomínám si, že jsme s mým současným přítelem Mírou šli za ruce po ulici, plivli na nás nějaký týpci z koloběžky. A i tady v Čechách, Jsoum i když se tady cítím perfektně a nikdy se mě díky bohu nic takového nestalo tady u nás, tak stejně Kdy když se držíte na ulici za ruce, tak neustále podvědomě myslíte na to, že to může být nějaký. Jeho přítelé, ty vole, tady někdo objevil k Ameriku. Tady hey, někdo objevil v Amer Ameriku v tom četu. ano. Ano, Kovy se k tomu vyjadřuje, protože Kovy nečekaně je homosexuál. Sice je to informace prostě, která je docela dost jako známa už asi tak pět let, ty vole, ale... Ne za ne pět, za šest, ale kově je homosexuál. Opišuje své zkušenosti, jakožto člen LGBT menšiny nějaký riziko, nějaký risk. Neustále skenujete okolí, když jste najednou v temnější uličce, jdou proti vám nějaký zvláštní obrysy lidí, pouštíte se, pak se zase chytáte, což je něco, co si podle mě spousta lidí uh, neumí moc představit, že vlastně i takhle neviná věc pro vás může znamenat nějaký riziko, nad kterým musíte podvědomě neustále přemýšlet. Takže tím, že jsem měl zkušenosti z těchto těch zemí, kde vím, že bych fakt žít nechtěl, protože lidi jako já tam buď žít vůbec nemůžou, nebo jsou fakt ohrožený, tak to, že se ve vedlejší zemi, která je tak podobná, Naší stane takováhle věc, ve mně samozřejmě neuvěřitelným způsobem zarezonovalo. A možná je to těžký pochopit pro lidi, kteří nic takového nikdy neprožili. A když už se tahle věc stala, předpokládal jsem, že bude zcela absolutně jasný, že minimálně ty elity vystoupí jasně a kategoricky to odsoudí pokud je takovýhle čin vedený proti menšině, je důležité tu menšinu ujistit. My uděláme konkrétní věci pro to, aby se tohle nikdy neopakovalo. A tyhle reakce díky bohu přišly ze spousty míst. Přišly ale i reakce, nad kterými mě zůstával rozum stát. To, že Prima CNN vyvesí takovouhle anketu a ke komentáři vraždy dvou lidí, kteří jsou součástí komunity, si pozve Danielu Kovářovu, která se po této tý komunitě vozí a staví si na tom brand jakýsi normálnosti. A to, co se dělo na Slovensku, bylo ještě jako stokrát někde jinde. Mariánko. Ková, kovářová, to, to je, ta, to je ta komunistka, ne? Počkej, ministrně spravedlnosti, co, co tam? Jo, tlačenka a pivo, to je tahle ta. Ježišman, já jsem si říkal, že vodkať už zná, si pletu tři teďka, tady ty, že vypadají všechny tři stejně. Máš prostě ministrní obrany, máš tu vedoucí komunistku, a pak máš tady tuhle, vole. Senátorku leba usvědčený propagátor neonacistické ideologie, si pozve otce vraha a začne rozvíjet konspirační teorie o tom, že vrah je vlastně oběť, že je to všechno spiknutí. Bývalý premiér Slovenska udělá dramatický status o tom, že je hetero. Pak mě začaly chodit zprávy od mladých lidí na Slovensku, kteří jsou součástí komunity, s tím, že se najednou zvýšil počet různých slovních útoků na ulici, že se logicky bojejí A asi co jiného než takovýhle čin by měla být nějaká studná sprcha, pár který vás donutí se probrat. To, že jsou ty země jako Rusko a Irán v nějakém bodu, kde, které je extrémní, tam se jen tak neobjevily, tam se musí dospět. A na začátku tohle toho stojí slova, retorika. To, že najednou začne být normální ve společnosti napadat nějakou skupinu lidí, napadat lidi, kteří nějak přemýšlej, dehumanizovat je, jsou to najednou šváby, je to něž. Jo, yeah, no, to... Kurva, to bylo se Židama, v něco, co se musí vymítit z té společnosti, něco, co by se mělo někam zavírat, něco, co se vůbec mezi nás nepatří. Pokud se tahle rétorika stane normální, Většinou tím dalším krokem je, že to násilí se začne přesouvat do fyzické roviny někde na ulici, že ty lidi najednou to vezmou z těch sociálních sítí a začnou to aplikovat mezi náma všema. A to není zdaleka jenom proti LGBT lidem. Jako to, co jsou některý lidi schopní psát na sociální sítě a nejsou vůbec konfrontovaní s tím, že hele, tohle fakt není v pohodě, to už je fakt jenom jeden krok od toho, aby se takovéhle věci začaly v té společnosti dít. A ve spoustě těch zemí to přesně takhle bylo. Začalo to u téhle rétoriky, která se stala normální. Pak to pokračovalo omezováním práv, různýma násilnostma proti nějaký konkrétní skupině lidí ve společnosti. A končí to tím, že třeba ta skupina lidí ve společnosti úplně zakázaná. Tím, že jsem se v zahraničí setkal možná ať už zprostředkovaně nebo osobně s těma fakt jako nejhoršíma formama homofobie, tak když mě potom někdo řekne, že snědky stejnopohlavních párů nejsou nebo by nebyly rovný uh, snědkům muže a ženy. Tak to je něco tak vzdálený tomuhle tomu jako šílenému zážitku, že to je něco, co se jako říkám, mě vlastně nemůže ublížit. Ale po tomhle jasně vidím, že to je ta škála, že na konci téhle škály jsou tyhle hrozné věci, které se v jiných zemích dějí, ale na začátku jsou tyhle ty slova. To, že někdo řekne, je třeba chránit svazky mužů a žen, Chránit proti čemu? Proti komu? Jsou v ohrožení. Já jsem se ptal svých kámošů, kdybych si teďka vzal svého přítele, bude vaše manželství nějak ohrožený? Budete se jako bát? A oni říkají, no samozřejmě, že ne. A to mě řekli všichni moji kamarádi. Tohle by vám řekla opravdu většina lidí v české společnosti, ale... Já, já, myslím, že tady tyhle lidi se jako... Já myslím, že prostě tady v tomhletom netkví nějaký stereotypy, ale vyloženě strach že prostě ta doba se bude zhoršovat, že prostě čím dál víc lidí bude homo a čím dál víc lidí bude trans, protože tady tyhle lidi, co se toho bojí, tak jsou ignoranti a vyloženě netuší, co to obnáší a myslí si, že prostě, že že ti lidi si to vymysleli, ty vole, že prostě se jim hráblo v palici a najednou se rozhodli, že jsou na kluky. Ale takhle to není, to, to je prostě od přírody. Tady tohle Takhle ti lidi se takhle narodili politici mají z nějakého důvodu prostě pocit, že tohle je ta správná retorika, kterou mají volit. Takže zpětně vidíme, jak hloupý z mý pozice bylo definovat nebo se o to snažit, co je a není homofobie. To, co se nemusí dotýkat mě, neznamená, že to neublížilo někomu jinému. Neznamená, že to na té škále není taky někde, sice na začátku, ale je to ten výrok, který je jedním z těch mnoha semínek, nad který má spousta rozumných lidí mávné rukou, ale pak se najde někdo frustrovaný, u koho to rezonuje. Potom se najde nějaký mnohem radikálnější projevy a pak se sám třeba Zradikalizuje. Takže bych jenom prostě chtěl říct, že si myslím, že teďka je ten správný čas o tom mít tu diskuzi. Jak spolu jako lidi komunikujeme. Co jsme si schopni na sociální sítě napsat. Věci, které bychom si podle mě nikdy nebyli schopni říct z očí do očí. To, jak sociální sítě některý z nás prostě radikalizují. A to, že každý z nás může udělat něco pro to, aby tu nenávist neposílal dál, může se trochu prodejchat předtím, než něco napíše, může se trochu zamyslet, neubližuju tímhle tím někomu. Není nějaký možná efektivnější způsob, jak ze sebe tu zlost jako vybít, než tím, že budu napadat další lidi, který to bude ubližovat. A vůbec to není o tom, jestli to píše heterosexuál LGBT člověkovi, jestli to píše pravičák levičákovi, jestli to píše chlap ženský. Prostě konfrontovat to, že najednou třeba někdo normalizuje takovýhle čin, i takové věci se dějí, že někdo normalizoval a omlouval tuhle tu šílenou vraždu, to je přeci strašně nutný konfrontovat. A fakt je... tomu nepomůže to, že si do televize pozbete lidi, který... Jak chceš omlouvat prostě někoho, že přišel do nějakého podniku a prostě plánovaně tam vykonal vraždu dvou mladých lidí, kteří mu nic neudělali, ty vole. jak tohle chceš omluvit? Ne, ti lidi si myslí, že je to něco jako nemoc, duševní nemoc, no. Je to stejné jako rasismus, prostě jsou odlišný a ostatním se to nelíbí. No, rasismus, rasismus je rozdílný v tom, že je to většinou založený na negativních stereotypech, jo, že ti lidi prostě se domnívají, že ta určitá rasa prostě nějakým negativním způsobem přispívá do té společnosti a na tomhle jsou prostě založený typ předsudky a to špatné mínění o té dané rase, ale tady prostě u té LGBTQI plus komunity to prostě mi přijde absolutně zbytečný, to mi přijde jako prostě no brainer, ne? protože ti lidi jakoby ničím negativním jako nepřispívají, nemají žádný stereotyp, který by negativně přispíval do společnosti, to je, prostě ta nenávist je založená čistě jenom na tom, že jsou jiní a že prostě se to lidem neslučuje s normálním životem v hlavě. jsou vyloženi nepochopení. Vyloženě mi přijde, že žádná nenávist by proti tomu nebyla, kdyby lidi prostě ohledně toho se nějakým způsobem edukovali. Hodně lidí psalo LGBT tlačí moc na pilu kvůli průvodům a že jsou všude ve filmu a tak, takže si za to vlastně můžou sami. No, to je jo. To jako na to si stěžuje spousta lidí, ale ty lidi nechápou, že prostě je nějaký problém a ten problém, když se na něj nebude poukazovat, tak ho nebudou řešit. Tak ho nikdo nebude prostě řešit a nevím, jestli tohle je nejlepší způsob, jak na něj poukazovat, ale vím, že prostě se díky tomu ten problém řeší, no. je to samé, jak s globálním oteplováním, ti ekologičtí aktivisté taky dělají hlavně věci, co lidi nasírají, že chodí po galeriích, házejí tam rajčatový vomáčky a bramborový kaše na obrazy, aby prostě se o tom začalo mluvit a tak ale nejsem prostě expert, nevím, jestli to má pozitivní nebo negativní dopad, ale z nějakého důvodu to musí dělat přece, ne? Na tuhle tu komunitu útočí. Před celou společností je fakt náročný období, kde spousta lidí bude mít ekonomické problémy, bude frustrovaná, bude se bát budoucnosti, bude v nejistotě. A pokud tyhle ty prodavači strachu tuhle tu nejistotu uchopějí a tenhle ten strach a nenávist uchopějí a zaměřejí proti nějaký skupině lidí nebo nějakému názoru, tak to může být obrovský riziko. A tohle hmm. by podle mě měl, ať se to stalo na Slovensku, kde ta situace je ještě neutěšenější v tomhle směru, tak by to měl být zvednutý prst i pro nás. A měli bychom se zamyslet nad tím, jak spolu komunikujeme, co se děje. Takhle už je to tady prostě odpradávna. Odpradávna. Prakticky nejlepší příklad je Hitler, jakožto politik, který se prostě dostal k moci tím, že uchopil nenávist proti židovské populaci republikáni, nebo nevím, jestli republikáni, ale prostě politici v Americe zase, zase se dostávali k moci tím, že řekli, hele, tady tíhle, tady tíhle lidi, tady tahle skupina, to přání s drogama, kvůli mě tady kriminalita, zvolte mě a já je vyřeším, jo. A prostě je to vždycky menšina, takže vlastně jim je jedno, že ta menšinová populace, že si u nich jako neudělá plusový bodíky. Hlavně, že když je bude volit ta většina, protože ta většina má negativní pohled na tu menšinovou populaci. Ale já se sama řadím mezi bi a gender fluid, na které ty reakce taky nejsou nejlepší, takže tohle je pro mě deep téma. Sám jsem si prošel dost nepříjemnými zážitky. Dokážu si představit, no. Dokážu si představit a co se hlavně může stát a jak tomu předejít. Já třeba zpětně doufám, že ten týpek, co nám tohleto provedl v Oslu, potom přišel někam oh, do hospody, řekl... na Židy taky vymyslel Hitler, podle mě rasismus je stejně starý jako lidstvo samo. No to samozřejmě, to samozřejmě, to, je, to, je, to je jako to neříkám, že to vzniklo. Já jsem jenom chtěl uvést příklady, kde prostě lidi v demokratický, demokratických režimech tady tohle zneužívají ten rasismus k tomu, aby se dostali k moci. A musíme to prostě identifikovat a nenechat se tím ovlivnit, když někdo jako takovýmhle způsobem uh, se k, k té moci snaží dostat, protože v moment, co máš takovýhle lidi uh, u koryta, že vyloženě rozhodujou, tak prostě už nic v, nebrání v tom, aby jako došlo k pořádnému útlaku. Tak tohle to a byl tam aspoň třeba jeden z jeho kámošů, který ho s tím byl schopný konfrontovat. A věřím, že kdyby se to stalo, tak tenhle chlap to třeba znova už nikomu neudělá, znova už v nikom nezanechá takový pocit jako tehdy v nás dvou. Takže jsem chtěl tím letím hlavně poděkovat všem těm, kteří měli empatickou, rozumnou, podporující reakci, protože i z toho, co jsem vám řekl, a to já jsem velmi privilegovaný člověk ve spoustě věcí, i já se často ve společnostech, ať už u nás nebo v zahraničí, nemusím vždycky cítit úplně safe. Uh, automaticky to, to, že jste otevřeně, kým jste, představuje možná nějaký lehký riziko. A pokud se stane takováhle věc, tak spousta lidí se cítí v reálném nebezpečí a necítí se dobře, cítí se extrémně špatně. Takže bych možná chtěl poprosit i vás, který uh, máte kamarády, kteří jsou LGBT, gayové, lesbi, trans, napište jim, uh, potkejte se s nima, naslouchejte jim, zeptejte se jich, jak se mají, protože možná tam někde v houbi pod tou skořápkou toho, že všechno perfektní, řešej uh, nějaký složitosti. Možná je to přeneslo zpátky v čase do nějaký podobné zkušenosti jako mě. Vám, který jste součástí komunity, bych za prvý chtěl poděkovat za vaši odvahu. Ne každý zvládne se čelem postavit tomu, kdo je, vypořádat se s tím a ještě se třeba stát majákem pro ostatní. A tyhle majáky jsou klíčoví právě proto, že tyhle obchodníci se strachem Strašej nějakou komunitou. Ale v momentě, kdy znáte někoho z té komunity, tak si řeknete, ale teď přece Pavel je úplně v pohodě. Pavel mě nijak neohrožuje, nechce mi brát moje práva a já chci být no. Pavel šťastný a v pohodě. A ano. v ten moment je pro tyhlety prodavače strachu mnohem složitější tyhle ty věci dělat. Strašit vás něčím, co znáte, nejde. Tenhleba tak bazén se mi moc líbí. Vás. Pavel netajíš nám něco? Jo no, pardon. Pardon, omlouvám se, myslel jsem, že jsem si svojí orientací jistý, ale od té doby, co jsem viděl Ryana Reynoldse uh, stvárnit roli Deadpoolovi dvojce, tak jsem těžce homo na Ryana Reynoldse. Pardon. Děkuju že si to vyndal ze skříně za mě. Už nemusím nad tím přemýšlet. A souhlasím s tím, jsem v Jsem v pohodě. Sem v pohodě. Uh, jinak nejlepší způsob, jak tady tyhle lidi uh, vlastně ukazovat těm, kteří vůči nim mají negativní předsudky, tak je nejlepší způsob prostě ukazovat jednotlivce. Jednotlivce, dělat s těma rozhovory, ukazovat je v normálních situacích, tak jak v těch 168 hodinách včera ukazovali tu uh, homosexuální rodinu, jak tam se starali o dcerku tak to mi přijde, že nejvíc jako jde otevírá v oči, jo, protože oni si to vždycky představí jako ty, co dělají ty LGBT pochody a tam máš spoustu normálních lidí, ale lidi se zaměřejí čistě jenom na ty největší exoty tam, že jo. To prostě je klasika, největší blázen je nejvíc vidět, takže vždycky, když máš nějaký Zorek něčeho nebo nějakého zastánce, ať už je to feminismus, homosexuálové a teda, tak prostě nejvíce šíří videa a materiál s lidmi, kteří jsou ti největší exoti. Protože když vidíš nějaký materiál s někým normálním, tak nemáš důvod prostě to posílat dál, protože to je normální, nepřijde ti to ničím výjimečný. Nejhorší je, když tě nechápe ani vlastní rodina, feels Hm. Tak to je jiná generace, no, to, te je dost těžší, no, ti žili úplně v něčím jiným. Teďka podle mě je jakoby fakt velká generační propast mezi jednotlýma generacema. dost větší než dřív. čem co je pro vás neznámý a nikdy jste se s tím nesetkali. To byl jeden z důvodů, proč já jsem se veřejně vyautoval, proč uh, jsem potom odpovídal na desítky a stovky zpráv, proč to děláš a chceš být zajímavý. Já jsem věděl, že můžu být maják, stejně jako byli ostatní lidi na YouTube v zahraničí pro mě, aby mladí lidi tady u nás mohli mít pocit, že mají někoho, kdo prochází tím samým a zvládnul to. A to je jeden z těch důvodů, proč teď se snažím ukazovat, že na konci této cesty může stát spokojený, šťastný a naplněný život, ale zároveň si velmi dobře uvědomuju, že tohle všechno není žádná samozřejmost. Že, to, že země pokračuje nějakým dobrým směrem k větší tolerance a otevřenosti, neznamená, že se to nemůže v jednu chvíli zlomit a skončit tam, kde jsou často ty státy na východě, který jsem navštívil a který jsem viděl. A to je důvod, proč to čím tohle video, protože mám pocit, že jsme v důležitém bodě, kde je potřeba tohleto adresovat a mluvit o tom, aby jsme se do něčeho takového časem postupně nedostali. A na závěr jenom řeknu to, že láska vždycky zvítězí nad nenávistí, ale ta láska potřebuje pomoc, potřebuje oporu, podporu a každý z nás může podle mě často několikrát za den udělat to rozhodnutí, jestli dál pošleme další nenávist a nebo ji přetavíme v něco pozitivního. A to je asi všechno, co bych chtěl pro dnešní video říct. Děkuji moc, že jste koukali a zase příští týden u veselějšího videa. Mám vás moc rád, ahoj. Bylo vidět, že z toho emotivní docela. Ale trochu si za to můžou sami místo hloupých průvodů, chodí v v oblečcích a doslova štěkají po kolem by měli radši dělat nějakou různou formu osvěty, místo toho, jak ukazují, že jsou rozdílní, by ukázali, že jsou vlastně ve válné většině stejně jako ostatní a pak by s nima nikdo normální neměl problém. To raxioné, ale jakoby... Pointa toho průvodu je to, že ti lidi oslavujou, nebo oslavují, prostě ukazujou se takový, jaký jsou, že jo? A ty prostě nemůžeš mít vlastně pochody několika různých menšin, protože to není prostě všichni jeden pytel, že jo? To jsou lesbičky, to jsou gejové, to jsou bisexuálové, to jsou transexuálové, to jsou queer lidi, intersexuálové, sexuálové máš tam to plusko, aby se tam do toho vešlo všechno, to jsou prostě lidi, který normálně společnost by odsoudila za to, jaký jsou a oni ten průvod prostě chtějí využít k tomu, aby prostě šli po té ulici tak, jak jako se oni cítějí nejlíp. No. A samozřejmě, že jako jich není tolik, jako tady těle, který vyloženě rádi roleplayou psy. Ale prostě jsou a když nějakým průvodem 100 lidí, tak se všichni zaměřejí na to, co má ten BDSM obleček, bohužel, no. Proč nechodí průvody matky s dětma? Ježišu. Ok, takže, takže zase podvoustý ty průvody nejsou kvůli tomu, aby lidi jako machrovali ty vole, to je kvůli tomu, aby zvedli podporu tady tyhle menšiny. Nevím, jestli jsi to poslouchal tady video, ale Borec Homosexuál v něm říkal, že vyloženě v některých státech na seznamkách vyloženě loví geje, v jiných státech tě je za to, že seš gej, ukamenujou, takže obviously je to na to, aby se zvedla podpora tady těch menšin. Jo, i u nás v našem státě nemají tady tyhle menšiny stejný práva a život jako většinová populace. Mimo jiné hlavně prostě nemůžou uzavřít manželský svazek. Ale zase někde je ta hranice mezi fetišem a identitou. Uh, jakoby... Co ti diktuje... Že je fetiš a co ti diktuje, že je normální. Jo. Jakoby. Andrej. Spousta věcí, ještě pořád naší společnosti dneska, který prostě by normálně fungovaly a spousta lidí by je dělalo, kdyby prostě to byl zvyk a kdyby to nebylo prostě stigma vůči tomu ve společnosti. Ale projevuje se to, že jsme společnost vznikla z katolické víry, kde Bible diktoval nějaký kodex chování a kvůli tomu prostě spousta věcí, které třeba před katolickou vírou byly normální a lidi je normálně dělali, protože to třeba přišlo přirozený a líbilo se jim to, tak prostě potom zanikly a začalo se na ně nahlížet blbě, protože prostě Bůh to vnímal jako hřích jestli mě chápeš. Prostě to, co je fetiš, můžeš ty vnímat špatně, ale v jiném světě nebo v jiné kultuře to může být vnímáno jako něco pozitivního třeba, nebo jako něco, co dělá většinová populace, to prostě nevíš. To nikdo ti jako neříká, co je normální, a nebo nikdo prostě ne nepíše, co je normální a co ne. To je prostě o zvyklostech. Když rád sedu na lidi, přitom když jim projíždím prdel, tak to nebudu dělat v průvodu na veřejnosti. A někdo rád sere na lidi, když jim projíždí prdel na veřejnosti. Chceš mi říct, že během toho pochodu tam lidi serou na lidi, když jim projíždějí prdel? To je trošičku extrém, ne? Teďka tady říkám, že prostě lidi by se neměli zaměřovat na ty jednotlivce, kteří jsou ti největší exoti a vy v tom chatu neděláte nic jiného. Prostě 90% těch lidí v těch komunitách v tom půdu, co jde, tak jsou normální a vy furt řešíte ty exoty tam. Čaj, Sany, děkuji za 100 korun. Na YouTube je kompilace. No ale to je zase, víš to, to je zase, že někdo vzal ten průvod a vystříhal ty největší exoty z toho. To je zase prostě to, ten vadný přístup k tomu. Čaj, Sany, děkuji za 100 Kč. Babička se mě pořád snažila oblíkat do šatu, aspoň mi máma to chápe. I dřív mě bránila před rodinou, když jsem chodila všude jen v klučičích věcech. No, tak jako to podle mě by mělo být ten první krok té toleranci. Nenutit holky prostě oblíkat si holčičí věci. Protože tohle to z toho vzniká, podle mě. Spousta lidí by nemělo problém se svojí identifikací, kdyby prostě nebyli ke každému pohlaví přiřazený určitý věci. Děkuji za 100 korun, player no, nope, nope forever ještě poslal z 50, dobrý večer pane Pavle, mohu od vás dostat poženání, nebo dnes večer budu mít po x letech koitus a byl bych rád, aby to bylo dobré. <laughs> by the way, bude to s aziatkou a mám trochu trému, neboj. Neboj. Víš, co byl docela extrém? Furikon, ten Rainforest, nebo jak se to jmenovalo. Jo, jo, jo. Jako je spousta věcí, které lidi nechápou, ale prostě základní filozofie by měla květ v tom, že když to ty lidi baví a naplňuje to, tak proč ne? Já nevím, jestli se mi to líp chápe, tady tyhle ty věci, protože hodně jsem se cítil jako mimo společnost kvůli tomu, že jsem hrál počítačové hry a furt na mě nadávali, že furt jenom sedím u počítače. Uh, že, se, že, že, jsem nerd a takový, ale jako nemůžu to s ním vůbec srovnávat, protože to je úplný hovno, ale taky prostě se se cítil jako vyvrhel. Také mi vadí, že si G často spojí s úchyly já to si mě beru normálně, tato situace pro mě byla oči otevírající, jako jsem nevěřil tomu, že taková nenávist vůbec existuje zase to vzdělanosti a pochopení, ale ignoranci. Je to hlavně ta starší generace. No tak jasný, ale starší generace neměla takové možnosti se informovat. Jako mají lidi teďka. Tak proto mají pořád na to takový zastaralý názor, no. Moje pointa byla, že když chceš jednotit lidi, tak je lepší poukazat na věci, co je spojují, než na to, co je rozděluje. Já sám se LGBT nemám problém, kamaráty geje, je to nejvíc spojuje člověk, co znám. To možná máš pravdu, to Raxione, no. To, tady v tomto tom ohledu si prostě nejsem jistý. Jestli to spát lidem uh, do obliče naraz hnedka, co největší extrémy, aby se jim prostě skokově zvýšila tolerance, jestli to je pozitivní nebo ne chápu, k čemu, jako, o co se snažej, že když jim to budou spát do hlavy těm lidem před oči, tak jim to čím dál víc přijde normální, protože budou čím dál víc zvyklí na něco takového vidět. Tak jako takhle v tom základě to působí jako něco, co by dávalo smysl, ale nejsem si jistý, jestli z dlouhodobého hlediska to je dobrý nápad, no. Moje 60 letá babička má kamarády G a jsem za to ráda mhm mm pojbuj se v kruzi kde být gay není zvláštní a nikdo to neřeší ně mě zaskočí když se dostanu do té druhé bubliny jak se lidi mimo mm. to je ono abych tu lehčí mošku, tak poslušně hlásím že vole na tiktoku relativně bengere nice jakoby skvělý to, to jsem rád Gejové ano, trans ano, ale sexuální výchova na základkách ne. Huh. Za mě sexuální výchova, až na to jsou lidi dostatečně staří, no. Nebo jako minimálně od, třina, od těch třinácti, protože ať chceš nebo ne, lidi nebo děcka se to budou muset naučit a budou potřebovat nějakou osvětu než si ji udělají prostě sami na ulici, ty vole, to nechceš prostě. To, dítě potřebuje vědět, že se má chránit, ty vole, že když na, nastříká do někoho, vole, tak ta borka otěhotní, že tam jsou pohlavně přenosné choroby, že měli, měli používat kondom. Já jako nevím, proč bys zakazoval sexuální výchovu na základkách. Já si trochu myslím, že nerozlišuješ LGBT, LGBTQ+, já jsem rozhodně zastáncem toho, aby měli, lidi měli svobodu a to, že každý je unikátní a vytváří něčeho jako LGBTQ+, kde vlastně ty, ty, lidi hodíš do škatulky, se mi nelíbí, vytváří se tím prostředí, kde si na ty lidi, na to LGBTQ+, můžeš ukázat vytvářeně vůči tomu, dle mého názoru by se mě už od základní, mého střední školy, učit o rozlišnostech a názorech lidí, to by v další generaci vyřešilo všechno. Tak jasně, no, ale tak potřebuješ tam dostat lidi, kteří si tady tenhle problém uvědomují a udělali nějaké legislativní změny, aby prostě nařídili a těch školách i nějaký předmět o tom. Sexuální výchova neznamená hned téma o sexu. Aha. Víš co, jak 12 děti, mu dítě, ti chceš vysvětlit takhle složité věci, takhle jsem to myslel. A mně to nepřijde složitý. Doslova těm dětem už devíti letech vysvětluješ, že ryby mají vole kloaku a delfíni jsou savci, takže mají penis, ale to mi přijde jako podobně složitý.